Třetí kapitola. Naplňování potřeb. Člověk je živočich, kterému jako jedinému z celé živočišné říše nestačí ke spokojenosti naplnit všechny živočišné potřeby. Alexander Graham Bell. Všichni máme nějaké potřeby, které chceme naplnit. Kromě základních potřeb, což je potrava, voda, přístřeší a sex, mají lidé nekonečně mnoho dalších tužeb a přání. V mnohých vztazích to drhne a partneři jsou nespokojení a stěžují si na toho druhého kvůli tomu, že nesplňuje jejich očekávání. A místo toho, aby danou situaci zlepšili, stěžování je jenom dál utvrzuje v jejich současném problému a prohlubuje frustraci. V deskriptivní taxonomii párové stížnostní interakce, kterou citoval renomovaný vědecký časopis o komunikaci The Southern Communication Journal, píše doktorka J.K. Albertsová. Negativní komunikace, jako například stěžování, může být důležitým faktorem párové vztahové nespokojenosti. Albertsová dále uvádí, jak jsem zmínil již v úvodu této knihy, následující. Různé výzkumy ukazují, že negativita a negativní komunikace mají přímý vztah k míře nespokojenosti ve vztahu. Překlad. Lidé, kteří jsou ve vztazích, kde si hodně stěžují, bývají v těchto vztazích méně šťastní. Ve Family Communication, rodinné komunikaci, její autoři Chris Sagan a Jean Florová píší. Není nijak zvlášť překvapivé, že nespokojené páry při interakci ventilují negativitu a tyto negativní interakce jsou zdrojem řady negativních emocí. Zcela nepochybně existuje přímý příčinný vztah mezi negativní komunikací a negativními emocemi, které se při takové interakci projevují. Překlad. Stěžování ve vztahu může začít tím, že je jeden partner nebo oba partneři ve vztahu nespokojený s tím, že nejsou naplňovány jeho potřeby. Samostěžování se však brzo stává příčinou nespokojenosti a dál ji prohlubuje. Vytváří se začarovaný kruh mezi nespokojeností a stěžováním. Nespokojenost vede ke stěžování a to vede k nespokojenosti. Ta vede k dalšímu stěžování, což vede k ještě větší nespokojenosti a tak dál. Při výzkumu v roce 1988 došli Lowell J. Kirchhoff, John M. Gottman a Anap K. Roy k následujícímu zjištění. Snížení negativních tendencí má větší účinek na zlepšení manželského štěstí než zvýšení pozitivních tendencí. Překlad. Když si lidé ve vztahu přestanou stěžovat, zlepší tím svůj vztah víc, než kdyby přidali na pozitivních aspektech vztahu. Jinými slovy, pro vztah jsou lepší laskavá slova než kytice růží. Když lidé chtějí naplnit své potřeby ve vztahu, mají spíš tendenci si stěžovat na to, co prožívají, než vyjadřovat to, co si přejí. A přitom výzkumy potvrzují, že právě stěžování rozleptává a ničí základy většiny vztahů. Stěžování si druhému člověku snižuje celkovou energii daného vztahu. Stěžování si na druhého člověka způsobuje, že má ten druhý pocit, že si ho dost nevážíte a zaráží do vztahu klín. Navíc, když si na někoho stěžujete a vylíčíte jeho chování negativně, daný člověk tuto negativní charakteristiku vstřebá a má tendenci reagovat podle ní. Stěžováním ho tedy utvrzujete právě v tom způsobu chování, na který si stěžujete. Úspěšný spisovatel dr. Thomas Stanley to vyjádřil takto. Nálepky mají schopnost aktivovat právě takové chování, které označují. Proto se také žena, která tvrdila, že všichni chlapi jsou svině, setkávala v životě s muži, kteří se tak chovali. Když si stěžujete na to, že se někdo chová určitým způsobem, je pravděpodobnější, že pod vlivem vašeho stěžování dané chování spíš posílí, než přestane. Co je to stěžování? Slovník definuje stěžování takto. Vyjádření zármutku, bolesti nebo nespokojenosti. Je to definice přesná, stručná a výstižná, ale přesto nás může nechávat na pochybách o tom, jestli to, co říkáme, je stížnost nebo prosté konstatování faktu. Moje vlastní definice stížnosti tedy zní. Stížnost je energetické vyjádření zaměřené spíš na daný problém, než na hledání jeho řešení. Doktorka Robin Kowalski z Clemsonské univerzity napsala. To, jestli daná promluva je stížností, závisí na tom, zda mluvčí jejím prostřednictvím vyjadřuje vnitřní nespokojenost.
Aby určité prohlášení bylo stížností, musí tedy za ním být určitá vnitřní nespokojenost, naštvanost nebo jiná negativní energie. Dneska je horko. To je prosté konstatování faktu. Není to stížnost. Dneska je hrozné horko, je stížnost. Toto prohlášení totiž implicitně vyjadřuje, že mluvčí nelibě nese stávající teplotní podmínky a má pocit, že by mělo být chladněji. Nechal sis na podlaze ponožky, je konstatování faktu. Zatímco, proč musíš pořád nechávat ty svoje zatracené fusekle válet na podlaze, je stížnost. Nese v sobě negativní energetický náboj. Konstatování faktu je neutrální. Stížnost je opepřena negativní energií. Slova mohou být tatáž. To, co odlišuje stížnost od konstatování faktu, je energie za nimi. V uvedených příkladech jsem si vypomohl slovy hrozné, zatracené fusekle, válet a tak podobně, protože vyjadřují negativní energii, která by při písemném zaznamenání dvouslovně identických promluv nebyla jinak patrná. Negativní energie, která obklopuje stížnost, vychází ve většině případů z pocitu stěžovatele, že ho daná situace osobně uráží a poškozuje. Mluvčí je dotčený tím, co se děje a protestuje proti tomu. Emoce, která se skrývá za stížností, zní: jak si mi, ty, Bůh, vesmír, počasí nebo cokoliv jiného, něco takového mohl udělat? To, co se děje a to, co dělají druzí lidé, máme sklon brát osobně a vztahovat na sebe. Proč to tak je? Proč máme pocit, že se všechno točí kolem nás? Protože každý je vládce svého osobního soukromého světa a tak má dojem, že se ho zákonitě týkají všechny události a činy. Každý člověk žije ve své vlastní realitě, ve světě, který si sám stvořil, ve světě, který povstal z jeho nitra. Každý člověk je tak středobodem svého vesmíru a když se mu přihodí něco, co se mu nelíbí, bere to jako osobní urážku. Později se ještě vrátíme k důvodům, proč si všechno bereme osobně a řekneme si, jak se toho zbavit. Prozatím stačí, když budeme vědět, že většinu stížností provází negativní emoce, která vzniká z přesvědčení, že se všechno děje zrovna mně. Možná vás napadne, proč si tedy vlastně stěžujeme, když to má tak škodlivý vliv na naše vztahy. Proč děláme to, co řada výzkumů označila jako destruktivní aktivitu, která nám ničí naše vztahy? Co nás ponouká, abychom se věnovali činnosti, která zasévá nesoulad, zaplétá nás do negativní interakce, posiluje právě to, co nám jde na nervy, spouští hádky a zaráží klín mezi nás a druhého člověka? Lidé si stěžují ze stejného důvodu, proč pláče malé dítě. Jsou s něčím nespokojení a chybí jim verbální schopnosti k tomu, aby mohli naplnit své potřeby, aniž by se uchýlili k prohlášením nabitým negativní energií. Vzhledem k tomu, že svou verzi skutečnosti pokládají za správnou a jedinou, pak cokoliv se děje, děje se zrovna jim a jejich stěžování je jako pláč, kterým se pokouší situaci změnit. Většina lidí nechápe, že mají mnohem větší šanci dosáhnout toho, co chtějí, když svou žádost budou formulovat pozitivním způsobem místo negativního. Pokud se snažíte naplnit své potřeby pomocí stěžování negativním způsobem, tohle děláš vždycky, daná situace se s největší pravděpodobností bude dál opakovat. Jestliže na to půjdete pozitivní cestou, byla bych radši, abys dělal tohle, máte větší naději na úspěch. Nedávno jsem se ubytoval v jednom z nejlepších hotelů v Denveru v Coloradu. Byl to nádherný hotel, který získal řadu skvělých hodnocení a ocenění za celkové vybavení, kvalitu služeb a vstřícnost personálu. Šel jsem na pokoj, vybalil si věci a potom jsem vyrazil prohlédnout si město. Když jsem se vrátil, převlékl jsem se a zaskočil do hotelové tělocvičny na krátký trénink. Po něm jsem se vysprchoval, oblékl se a sešel do hotelové jídelny na večeři. Když jsem se zhruba kolem 8 vrátil zpátky na pokoj, zaslechl jsem za zdí pokoje hlasité rytmické vrzání a skřípění, které jsem do této doby neslyšel. Znělo to zhruba takto. Vrzum, kvík. A rytmicky se to opakovalo. Vrzum, kvík, vrzum, kvík, vrzum, kvík. Bylo to tak hlasité, že se div neotřásly obrazy pověšené na zdi. Vrzum, kvík,
Vrzum, kvík, vrzum, kvík. Nebylo to to, co si možná myslíte. Shodou okolností jsem měl pokoj zrovna v 6. patře onoho luxusního hotelu a hned vedle byla 5patrová budova. Na střeše této vedlejší budovy měli obrovský starý narezlý ventilátor. Jak se točil, vyluzoval hlasité vrzum a k tomu přidával ještě skřípavé kvík, když zadrhl o zrezivělou část. Během dne jsem ho neslyšel, protože byl vypnutý. Ale teď se točil a mě to rvalo uši. Jsem proslulý tím, že si zásadně nestěžuji. Takže si asi říkáte, jak jsem to vyřešil. Docela jednoduše. Zašel jsem na recepci a tam jsem jim řekl: nejspíš o tom nevíte, ale hned před mým oknem je na střeše vedlejší budovy veliký ventilátor, který potřebuje promazat a je hodně hlučný. Já mám zítra ráno přednášku a potřebuju se dobře vyspat. Myslíte, že bych se mohl přestěhovat do jiného pokoje? Nejen, že mě přestěhovali jinam, ale ještě jsem si polepšil, protože jsem za stejnou cenu získal krásné dvoupokojové apartmá. Pokoji s tak nelibozvučným vrzáním a skřípáním hned za oknem jsem byl nespokojený. Chtěl jsem to změnit. Mohl jsem se svou osinou zadnici obořit na recepčního nebo rovnou na manažera hotelu. Co jste mi to provedli, jak si to dovolujete mi něco takového udělat? Ale bylo mi jasné, že manažer hotelu ani recepční nemají nejspíš tušení, jaký vysloužilý, vrzavý a skřípavý ventilátor mají na vedlejším domě. A tak jsem je o tom informoval. Nejspíš o tom nevíte, začal jsem. Nejspíš o tom nevíte jsou kouzelná slova. Když chcete někomu říct o svých potřebách, umožňují vám vyjádřit svou nespokojenost tak, aby v tom nebylo nic osobního. Dáváte tak najevo pochopení, že druhý člověk nezpůsobil danou situaci schválně. Před několika týdny jsem byl v kině a jedna paní přede mnou neustále během promítání psala zprávy na mobilu. Měla ho přepnutý na tichý režim, takže to nerušilo. Jenže pokaždé, když ho zvedla, aby něco napsala nebo si přečetla, co jí zrovna přišlo, zasvítilo mi světlo displeje přímo do očí. Měla mobil zdvižený před sebou, takže jsem ho měl přímo před očima, před promítacím plátnem a v potemnělém sále mě to dost rozptylovalo při sledování filmu. Zaťukal jsem jí na rameno a pošeptal jí. Nejspíš o tom nevíte, ale když máte zapnutý mobil v téhle poloze, svítí mi do očí. Myslíte, že byste si mohla SMSky vyřizovat až po skončení promítání? Taky to překvapilo, že doslova nadskočila. Vůbec jí nenapadlo, že by tiché psaní zpráv mohlo někoho rušit. Omluvila se mi a hned si mobil vypnula. Mohl jsem reagovat stejně jako malé dítě, které má nenaplněné potřeby a chybí mu verbální schopnosti k tomu, aby danou situaci vyřešilo. Mohl jsem napochodovat k manažerovi denverského hotelu a obořit se na něj. Co to tady máte za brajgl? Tohle, že má být jeden z nejlepších hotelů v Denveru? Uá! Rozplakalo se miminko. A také jsem mohl hezky od plic říct té paní v kině: hele, co kdybyste si ten svůj mobil strčila někam a přestala mi s ním svítit do očí? Bú! Jenže to by ke splnění mých přání nijak nepřispělo. Spíš naopak. Jestliže začnete svou promluvu slovy nejspíš o tom nevíte a potom vyjádříte, jak vy vidíte danou situaci, většina lidí zareaguje vstřícně a bude se snažit vám vyhovět. Zpřístupní se vám kód jejich komunikačního systému v jejich světě a oni uslyší, co máte na srdci. Aby to fungovalo, nesmí v tom být negativní energie. Žádné obviňování a osočování. Nemělo by to vypadat takto. Nejspíš o tom nevíte, ale ten váš zatracený čokl mi už zase noruje v záhoně a jestli se to ještě bude opakovat, tak zavolá policajty. Když budete mluvit tímto způsobem, vyvolá to u druhého člověka potřebu se hájit, zatvrdí se a nebude chtít v ničem ustoupit. Slova, která volíte, by měla mít čistě informativní charakter a neměla by vyjadřovat žádnou zlobu ani zášť. Vy ve vašem světě něco řešíte, jste kvůli něčemu nespokojení. Ovšem v jejich světě si pravděpodobně nejsou ničeho takového vědomi. Netuší, že vaše potřeby jsou nenaplněné. Snažíte se překlenout prostor mezi vašimi dvěma realitami a vaše slova by měla mít zhruba takový dopad, jako když holubice zlehka dosedne na větev, a ne jako když cihla proletí zavřeným oknem. Kdyby mě miloval, věděl by, co chci. To nedávno prohlásila jedna žena na účet svého manžela.
Vysvětlil jsem jí, že láska nám nepropůjčuje takové psychické schopnosti a pak jsem ještě dodal, skutečnost, že vás miluje, vás nezbavuje odpovědnosti za naplňování vašich vlastních potřeb. Dostat to, co potřebujete, je vaším úkolem, nikoliv úkolem vašeho manžela. Když druhému člověku dáte jasně najevo, co byste potřebovali, ten druhý to ve většině případů pro vás udělá. Lidé bývají přátelští, vstřícní, laskaví, velkorysí, nápomocní a ochotní vám udělat radost. Když ovšem vyslovíte, nejspíš o tom nevíte, a situaci tím nevyřešíte, pak budete muset použít to nejúčinnější, čím jsou lidé obdařeni, a přitom se většina zdráhá používat. Je to schopnost, která dokáže otevírat dveře, uvolňovat příliš napnuté struny a dláždit cestu ke splnění vašich přání. Je to schopnost ptát se a žádat. V hotelu v Denveru mě přemístili do jiného pokoje, protože jsem je o to požádal. Paní v kině si vypnula mobil, protože jsem jí o to požádal. Lidé pro vás udělají to, o co je požádáte. Je-li to tak, proč se tolik ostýcháme si o něco říct? Protože se bojíme odmítnutí. Je mnohem snadnější vylévat si srdce někomu, koho se daná situace vůbec netýká, vykládat mu, co se nám stalo a dělat přitom ze sebe oběť, než čelit možnosti, že půjdeme přímo a o něco požádáme a dočkáme se odmítnutí. Jak praví jedno čínské přísloví, ten, kdo se zeptá, je za hlupáka 5 minut. Ten, kdo se nezeptá, zůstává hlupákem navždycky. Otázky a žádosti staví ve vztazích mosty, ale je třeba se ptát a žádat přímo toho a jedině toho, kdo může danou záležitost vyřešit. Je přitom třeba jasně vyjádřit, jaký očekáváme výsledek a nesmí v tom být ani stopa po nějakém obviňování. Mohla byste počkat s vyřizováním zpráv až po skončení filmu? To je formulace, kterou říkáte, co byste chtěli. Co kdybyste si už konečně vypnula ten svůj zatracený mobil? To si spíš stěžujete, než žádáte o vypnutí. Je to nabité negativní energií, kterou vysíláte k druhému člověku a tím moc nepřispíváte k tomu, aby vaší žádosti vyhověl. Svými negativními slovy jste napadli jeho svět a tak mnohem spíš sám přejde do protiútoku, než aby udělal, co byste chtěli. Potřebujeme převzít zodpovědnost za naše vztahy a přihlásit se k tomu, že jsme to my, kdo jim dává základní zabarvení a tón. Když přebíráme zodpovědnost za naše vztahy, přiznáváme tím, že jsme to my, kdo je utváří. Nejsme oběti, jsme spolutvůrci. Otázky a žádosti vytváří prostor, aby se mohlo stát to, co si přejeme. Stěžování ospravedlňuje náš pocit oběti a posiluje daný problém. Když potřebujeme naplnit naše potřeby, je třeba to dotáhnout až do konce a vytrvat, až dosáhneme toho, o co nám jde. Zkusit to jen tak polovičatě a pak prohlásit, vidíš, já ti říkal, že to k ničemu nebude, jen dál posiluje roli oběti. Postěžujete si, okolí s vámi bude souhlasit a tím si ospravedlníte to, že jste to vzdali a dál už nebudete nic podnikat. Mluvte přímo a jedině s tím, kdo může danou záležitost vyřešit. Tak jdete rovnou k řešení, aniž byste byli negativní a stěžovali si na to, co vás rozčiluje. Když jsem se snažil vyřešit svoji situaci v hotelu v Denveru, šel jsem na recepci. Před lety bych však ve stejné situaci jednal docela jinak. I když to z dnešního úhlu pohledu působí dost směšně, tehdy bych nejspíš zavolal své ženě, abych si ji postěžoval. Slyšíš ten rámus? Křičel bych a schválně bych stál v té části pokoje, kde byl hluk nejhlasitější a kde by ho žena mohla zaslechnout i přes telefon. Tak tohle má být jeden z nejlepších hotelů v Denveru a tohle tu mám hned za oknem, to je naprosto neuvěřitelné. To by mě zajímalo, kdo tady tomu podniku mohl dát tak vysoké hodnocení a tak podobně, a tak podobně, a tak podobně. Zřejmě bych v tom pokoji zůstal. Byl bych celou noc naštvaný a nezamouřil bych oka jen proto, abych dokázal, jak otřesný ten hotel je. Potom bych si každému na potkání několik dní stěžoval, jaké to bylo hrozné. Já, ubohá oběť, nebohý chudák. Asi takové lidi znáte. Takže teď přichází okamžik pravdy. Zamyslete se sami nad sebou a položte si otázku. Jsem také takový?
Budete-li dostatečně upřímní, budete si muset přiznat, že při nejmenším v některých oblastech vašeho života jste byli nespokojení a místo toho, abyste si o tom promluvili přímo s tím, kdo by danou záležitost mohl vyřešit, jste šli a stěžovali si ostatním. Jsou lidé, kteří mají partnerské problémy a neřeší je s partnerem, ale svou nespokojenost ventilují před přáteli a stěžují si jim. Jiní lidé zas mají potíže se šéfem a stěžují si na něj doma partnerovi. Proč to tak je? Proč si stěžujeme jinému člověku, než s jakým máme problém? Protože se bojíme, že na nás ten druhý zaútočí, nebo že nás odmítne. V duchu si vytváříme všelijaké scénáře, v nichž náš partner reaguje negativně na vyjádření našich potřeb a třeba si i představujeme, jak nám nadává. Možná nás taky napadne, že by se mohl chtít rozejít. Co se týče nadřízeného v práci, děsíme se toho, že by náš šéf mohl naši žádost v budoucnu třeba použít proti nám. Mohl by nám strhnout odměny, nebo ještě hůř, taky by nás mohl vyhodit. Tyto katastrofické scénáře si přehráváme opakovaně, takže nás zcela paralyzují. Jenže bez našeho přičinění se problém sám od sebe málo kdy vyřeší. Jakkoliv se zdá současná situace neutěšená a zoufalá, stejně v ní radši setrváme, než abychom riskovali potrestání nebo odmítnutí. Jsme jako batole v plenkách, které potřebuje přebalit a tak pláče, ale ne před tím, kdo by mu mohl vyměnit plenku. Druhý člověk nemá ani ponětí o tom, co potřebujeme, a tak dál pokračuje stejně jako dřív a naše potřeby dál zůstávají nenaplněné. Říkáme si, jestli bychom se neměli ozvat. Jenže pak si v duchu přehrajeme všechny možné negativní důsledky, co by se mohlo stát, kdybychom to udělali, a tak se rozhodneme, že radši nic neřekneme. Tedy kromě toho, že si postěžujeme nějaké třetí nezúčastněné straně. Myslíme si, že si o tom potřebujeme s někým promluvit, jenže ve skutečnosti jen hledáme někoho, kdo nám potvrdí, že vina je na druhé straně a my za nic nemůžeme. Máš pravdu, souhlasí s námi naši přátelé. Je fakt strašně náladová. Jak s ní vůbec můžeš vydržet? Nebo vám manželka řekne, máš naprostou pravdu, ten tvůj šéf jen prudí a přitom sám nic neumí. Taková reakce sice ospravedlňuje naši nespokojenost, jenomže vůbec nic neřeší. S každým dalším prožíváním stejné situace a souhlasem našich přátel a rodiny naše vnitřní nespokojenost stále narůstá. Takto formovaná negativní energie se spojuje s energií hrůzostrašných scénářů a na obzoru se rýsuje emocionální výbuch. Nakonec skutečně vybuchneme, protože už danou situaci nedokážeme dál snášet a přitom jsme se k ní za celou tu dobu nepostavili čelem. Náš výbuch způsobí, že se druhá strana cítí ohrožená a napadená, takže reaguje protiútokem a my se dočkáme přesně takové reakce, jaké jsme se obávali. Celá situace by se dala řešit jednoduše bez mučení tím, že bychom druhou osobu informovali o tom, co si přejeme. Žít bez stížností a mít vztahy bez stížností neznamená, že bez reptání přijímáte všechno, co vám osud nadělí, i když se vám to nelíbí. Máte určité potřeby a zasloužíte si je naplnit. Ovšem, když si stěžujete, sdělujete tím druhému člověku, co nechcete. Pro mysl je však prakticky nemožné zaměřit se na opak dané myšlenky. Mysl neobrací záporné informace v jejich kladný protipol. Proto místo tohle nedělej, říkejte raději, prosím, udělej tohle. Zjistíte, že dosáhnete snáze toho, co chcete, a sebe i druhou stranu ušetříte stresu. Jestliže se chystáte sdílet s lidmi své potřeby a říkat jim, co byste chtěli, aby pro vás udělali, musíte být ochotní vyslechnout také jejich žádosti. Musíte zůstat otevření a s účastí naslouchat, až vám budou říkat, že jsou s něčím nespokojení. Až s vámi někdo bude mluvit, počítejte s tím, že třeba nebude v komunikaci tak zběhlý jako vy. Možná nebude znát zázračnou formulku, nejspíš o tom nevíte, a nebude umět použít neutrální informativní slova a tón řeči. Možná se bude bát, jak budete reagovat, a v hlavě mu poběží všelijaké katastrofické scénáře. Možná se bude chovat jako hladové, přetažené nebo počůrané batole. Na mimina se nezlobíme, když pláčou. A tak projevte stejnou míru pochopení i v téhle situaci. Poslechněte si, co je za jeho pláčem a křikem, co skutečně potřebuje.
Když se bude dál vztekat, zkuste říct, chápu, že tě to štve, co bys potřeboval. Pokud proud stížností nedokáže zastavit, opakujte podle potřeby. Chápu, že tě to štve, co bys potřeboval. Buďte otevření a naslouchejte mu. Odolejte pokušení a nevěžte si o něm do svého vztahového prostoru žádné negativní obrazy. Pokud budete ochotně naslouchat potřebám druhých, zvyšujete tím zároveň pravděpodobnost, že vám druzí vyjdou vstříc při naplňování vašich potřeb. Existuje duchovní zákon dávání a přijímání. Jak praví Matouš 7.2, jakou mírou měříte, takovou vám bude odměřeno. To neznamená nutně, že ten, ke komu jste se chovali tolerantně a soucitně, se k vám zachová přesně tak, jako vy k němu, ale vesmír to zařídí tak, aby se vám to vrátilo. Začnete si všímat, že vám třeba jiní lidé víc naslouchají a ochotněji vám poskytují to, co potřebujete. Jerry z Vacek to žije v praxi. Bydlí se svou ženou Pet pár domů od našeho prvního domu, který jsme si koupili v Missouri. A ještě než jsme si vybalili, Jerry už se přišel představit a nabídnout nám svou pomoc. A nebyla to žádná zdvořilostní fráze, kterou by nemyslel vážně. Dejte mi vědět, kdybyste cokoliv potřebovali. Myslel přesně tak, jak říkal. Dům, který jsme koupili, byl 100 let starý a neustále vyžadoval nějaké opravy. Jednoho dne jsme si všimli, že střecha přední verandy zatéká. Když pršelo, voda crčela dolů na houpačku a židle a na podlaze nechávala celé kaluže. Báli jsme se, aby střecha nasáklá vodou nehnila. A tak jsem se o tom zmínil Jerrymu, když se u nás příště zastavil, aby se přeptal, jestli něco nepotřebujeme. Můj syn Mike je pokrývač, prohlásil Jerry. Zavolám mu, aby vám to spravil. Slyšel jsem, že taková oprava střechy vyjde dost draho a nechtěl jsem přiznat, že možná nemáme dost peněz, abychom si mohli dovolit zaplatit profesionála, a tak jsem se zdráhal Jerryho nabídku přijmout. Já si to radši spravím sám, prohlásil jsem. Jediný problém spočíval v tom, že jsem vůbec netušil, jak se taková zatékající střecha spravuje. V obchodě pro kutily jsem koupil balík šindelů, prodavače se vyptal jak na to a pustil se do díla. Podařilo se mi vytrhat staré šindele a položit pokrývačskou dechtovou lepenku jako nový podklad. Pomalu jsem se chystal dávat na ní nové šindele, když jsem si všiml, že dole pod žebříkem stojí Jerry, dívá se nahoru a usmívá se. Tak to jde? Nadhodil. Dobře, zalhal jsem. Neměl jsem ponětí, jak bych měl nové šindele klást přes sebe, aby pod ně nezatékalo. Jo, a víte, jak je naříznout a přilepit, aby seděli? Nedal se odbít Jerry. No, nevím, přiznal jsem. Jerry vylezl za mnou, vzal pokrývačský nůž a ukázal mi, jak se to dělá. Zkusil jsem to po něm a on stál na konci žebříku, povzbuzoval mě a usměrňoval mé neobratné kroky. Za chvilku jsem si všiml, že před naším domem zastavuje auto. Byl v něm Jerryho syn Mike. Jerry na Mikea zavolal, oba se přivítali a o něčem si povídali. Já zatím dál nešikovně patlal šindel za šindelem. A pak to najednou bylo jinak. Nevím, jak se to vlastně seběhlo, ale Mike s Jerrym už zkrátka nebyli dole na zemi, ocitli se vedle mě na střeše a zručně lepili šindel za šindelem neuvěřitelnou rychlostí. Já pak slezl a ze země jsem okouzleně hleděl na jejich dílo. Během chviličky byli hotoví, nečekali, až jim poděkuju nebo se zeptám, co jsem dlužen. Zbalili si nářadí, usmáli se a tak zatím odjeli. To je celý Jerry. Zajímá ho, co ostatní potřebují a zjišťuje, jak by jim mohl pomoci. Odměnou mu je vnitřní uspokojení a klid mysli. Většina naší nespokojenosti vzniká z toho, že se příliš sebestředně zabýváme sami sebou. Jerry se zabývá hlavně ostatními a díky tomu žije prostě a spokojeně. Jednoho parného letního dne jsem byl venku na zahradě a sekal jsem trávník kolem celého domu. Seděl jsem na traktůrku a opisoval stále menší a menší kruhy, přičemž jsem se snažil, abych každým dalším kolem navazoval přesně tam, kde končilo to předchozí. Z ničeho nic jsem si všiml, že stopa, kterou jsem posekal, je dvojnásobně široká, než bych čekal. Vysvětlil jsem si to tak, že jsem se nejspíš ztratil v myšlenkách a nevšiml si, kolik jsem toho už posekal. Znovu jsem objel celou zahradu a když jsem se vrátil na stejné místo,
Zase jsem viděl, že je posekaný dvojnásobek. To se opakovalo ještě několikrát. Pokaždé jsem objel celý dům a viděl, že je posekané trávy 2krát víc, než bych čekal. Byl jsem už skoro hotový, když jsem koutkem oka zachytil cosi podezřelého a tak jsem se rychle otočil a rozjel v protisměru, abych spatřil Jerryho, jak jede v mých stopách na svém vlastním traktůrku. Jerry má žací traktor napůl se svým zetěm Joelem. Jel v něm zrovna kolem našeho domu, aby ho předal Joelovi, když si všiml, že sekám trávník. Já seču a Jerry zrovna sedí na sekačce. To byla příležitost, kterou si nemohl nechat ujít. Zapojil se za mě a sekal v mých stopách. Díky hluku sekačky jsem neměl ani ponětí, že za mnou jezdí. Řidiči v autech, která jezdila kolem, museli mít dojem, že jsme dva naprosto synchronizovaní najatí zahradníci. Dosekali jsme společně poslední úsek, Jerry se usmál, zamával na mě slamákem a beze slova vycouval zpátky na ulici a pokračoval směrem k Joelovi. Jerry myslí napřed na druhé. Netíží ho žádné vlastní nenaplněné potřeby. Je vděčný za to, co má a myslí na to, co by mohl udělat pro druhé. Jerry je možná ten nejšťastnější člověk, jakého jsem kdy potkal, a jeho vnitřní pohoda a spokojenost pramení z toho, že se spíš než na sebe soustředí na ty, co má kolem sebe. V sobotu 21. února 2004 brzo po ránu byl Jerry venku a kácel stromy na svém pozemku v Holdenu v Missouri. Pokácel zrovna jeden vysoký strom, jenže ten se zachytil o větve sousedního stromu a tak nedopadl na zem, ale zůstal zaklíněný šikmo nad zemí. Jerry chtěl pokácet i ten vedlejší strom, takže znovu nahodil řetězovou pilu a pustil se do práce. Jak se pila zařezávala do kmene, strom se otřásal a první strom se díky tomu postupně uvolňoval ze zaklínění. Nakonec s duněním dopadl na zem a na Jerryho. Jerry se nemohl hýbat. Věděl, že je vážně zraněný. Ze zlomeného nosu mu trčela krev a pokrývala brýle. Snažil se vstát, ale nešlo to. Byl uvězněný pod půltunovým kmenem. Jerry volal o pomoc, ale byl moc daleko na to, aby ho někdo slyšel. Chvílemi ztrácel vědomí a přestával mít pojem o čase. Po několika hodinách zapíchl do země větvičku, aby mu sloužila jako provizorní sluneční hodiny. Když byl při vědomí, sledoval, jak se stín, který větvička vrhá, pomalu posunuje po zemi, dokud nezapadlo slunce a nepřišel soumrak. Byla čím dál větší zima. Jerry ležel dál nehybně pod stromem a společnost mu dělali jen jeho myšlenky a neustupující bolest. Před lety spadl v Holdenu strom na jiného muže a ten byl od té doby ochrnutý. Možná taky skončím jako doživotní mrzák, napadalo Jerryho. V 7 hodin večer si Jerryho žena Pat všimla, že Jerryho nákladák stojí před domem, ale Jerry doma není. Za dlouhá léta manželství znala Jerryho natolik, že jí to zarazilo. Věděla, že bývá na večeři doma a že chodí včas. Napadlo jí, že možná pracuje někde venku na jejich 630-hektarovém pozemku. Ale proč za tmy? Vrtalo jí hlavou. Zastavil se u nich zeď Joel a Pat se ho zeptala, jestli neviděl Jerryho. Ne, zavrtěl Joel hlavou, ale podívám se po něj. Vzal si baterku a vyrazil do mrazivé noci hledat Jerryho. Jerry! Volal a světlem baterky pročesával tmu. Haló, Jerry! Pat seděla v kuchyni za stolem s rukama skříženýma na prsou a dělala si starosti. Kde jen může být? Mrzelo ji, že Joel sám přijde pozdě domů k večeři jen kvůli tomu, že hledá Jerryho a ten zatím jenom někde možná zapomněl na čas. Jenže to se mu nestává. Jerry! Zavolal Joel znovu. Ticho. Joel zrychlil krok, aby mu nebyla taková zima a aby toho víc prošel. Napadlo ho, třeba se za ním zastavil nějaký kamarád a Jerry s ním odjel do města. Teď sedí někde v hospodě, kouří a tlachají. Jenže takový Jerry nebyl. Rád si sedl někam na dobrou kávu, cigaretu a kus řeči s ostatními muži z města, jenomže by o tom řekl Pat. Joel si vážně začínal dělat starosti. Jerry,
Vyslovil tiše, spíš jako modlitbu než zavolání. Pak něco uslyšel a stuhl. Byla to kráva na pastvině? Znělo to jako hluboký, slabý povzdech. Jerry, halo! Zakřičel z plných plic. A znovu něco uslyšel. Ne, to nebyla kráva, byl to lidský hlas. Tady jsem, ozval se sotva slyšitelně Jerry. Joel se rozběhl za hlasem, ale ve světle baterky viděl jen přelámané větve pokáceného stromu. Jerry? Zavolal znovu. Jsem tady, zasténal Jerry a Joel namířil baterku na Jerryho a strom, pod kterým ležel přes 7 hodin. Joel se rozběhl domů, aby zavolal záchranku. Když Pet zjistila, co se stalo, popadla baterku a vyběhla do noci, aby byla se svým mužem. Jerry měl rozdrcenou nohu, zlomená obě ramena, roztříštěnou klíční kost, 3 poničené obratle a 5 zlomených žeber. Měl nesnesitelné bolesti a hodiny nic nejedl ani nepil. Měl 100 důvodů křičet, nadávat, stěžovat si a klít. Ale to by nebyl Jerry. Když k němu Pet doběhla, nebyla jeho první slova, hele, co se mi stalo. Neřekl, díky bohu, že jsi konečně tady, ani pomoz mi, myslím, že umírám. A neřekl ani, už bylo zatraceně na čase. Kde pak? To první, co řekl, bylo, jak se směla, miláčku. A nebyla v tom ani špetka sarkazmu. Myslel to naprosto vážně. Takový prostě byl. Myslel napřed na Pet a pak teprve na sebe. Jak se směla? Opravdu to chtěl vědět. Trvalo dlouho, než se Jerry uzdravil a nebylo to vůbec snadné. Víc než měsíc strávil upoutaný na lůžko. Potom se dokázal trochu šourat po domě pomocí chodítka. Později mu stačily 2 hole a nakonec chodil už jen s 1 hůlkou. Když už dokázal řídit auto, zastavil se u nás, aby se podíval, jestli něco nepotřebujeme. Za celou tu dobu jsem Jerryho neslyšel jedinkrát si postěžovat a zažehrat na osud. Jednou odpoledne jsem ho na to upozornil a on mi k tomu řekl, no, hned potom, co se mi to stalo, jsem se pár dní utápěl v sebelítosti, ale nikam to nevedlo, tak jsem toho nechal. Opřel se pohodlněji o hole, usmál se a zahláholil. Víš, Vile, na světě je už tak dost remcání a frfnání i beze mě. A tenhle starý dobrý svět mi to hodně dal. A tak si říkám, že mu to můžu nejlíp vrátit tím, že se nebudu přidávat k tomu kňourání a nadávání na něj. Moje řeč, Jerry. Otevírání. Příštích 24 hodin si zaznamenávejte, jak často informujete o svých potřebách ostatní tím, že vyjádříte nespokojenost s tím, jak věci jsou, místo abyste vysvětlili, co byste potřebovali. Udělejte si seznam toho, co byste si přáli. Pak se zamyslete nad tím, jak byste mohli požádat o to, co chcete, a zaměřit se spíš na ideální výsledek, než na stávající situaci. Pokud například potřebujete pomoct s úklidem domu, zkuste místo ty mi tady nikdy s ničím nepomůžeš, kdybych po tobě pořád neuklízela, tak by to tu za chvíli vypadalo jako v prasečím chlívku, říct třeba potřebuju pomoct s úklidem domu, mohl bys jednou týdně vyluxovat a vyprat 3 várky prádla? Až se dostanete do situace, kdy vám bude něco vadit, řekněte nejspíš o tom nevíte a vyjádřete to, o co vám jde, neutrálním způsobem. Buďte ochotní čelit odmítnutí a řekněte si o to, co potřebujete. Budete překvapeni, jak rádi vám lidé vyhoví, když je o to hezky požádáte. Zkuste potřeboval bych a mohl byste, prosím. Vzpomeňte si na Jerryho a každý den v nadcházejícím týdnu dejte přednost potřebám druhých lidí před vašimi vlastními potřebami. Místo toho, abyste ostatní nutili dívat se na váš oblíbený pořad, dívejte se na jejich. Udělejte to neokázale a nečekejte, že vám to oplatí. Zaznamenejte si, jak se přitom cítíte a jaké pozitivní výsledky to přináší vám a vašim vztahům.